pražském veletržním areálu Letňany se ke konci září konal již 34. ročník mezinárodního stavebního veletrhu For Arch a také veletrh For Interior. Na takto prestižní akci vystavují ti nejlepší. Proto zde nemohla chybět společnost Pema Roofs. Pema Roofs, která je výhradním distributorem střech Gerard do České republiky, zde představila řadu dalších novinek od známých výrobců. Jedním z nových výrobků, které Pema Roofs uvádí na český trh, jsou profesionální upevňovací systémy pro stavebnictví B-Pro. Firma B-Pro dodává různé druhy nářadí a materiálů pro pokrývače a řadu dalších stavebních oborů. Jsou to například různé hřebíkovačky, plynová hřebíkovačka B-Pro, pneumatická hřebíkovačka B-Pro, hřebíkovačka bradovačka. B-Pro také nabízí několik typů sešívaček v mnoha provedeních. Široký sortiment B-Pro zahrnuje tavná lepidla, včetně nářadí a dalších doplňků. Kromě uvedeného nářadí B-Pro dodává stavební šrouby, hřebíky, prefabrikace a řadu dalších materiálů. Firma Pema Roofs je jedničkou v oboru zastřešení již 30 let a nyní své působení rozšířila do dalších oborů. Gratulujeme ke skvělé prezentaci na veletrhu a přejeme řadu dalších obchodních úspěchů.